Přivezou skupinu pacientů, kterým bude potřeba udělat klizma. Kolik? 8. No, tolik klistýrů jsme tady dlouho neměli. No, vypadá to na otravu asi z jídla. Jedná se o nějaký poznávací zájezd do přírody. Jsou přivědomí, zvraceli. Odpozření už je to ale nějakou dobu, takže na výplach žaludku to není. Tak to se mají ty naše mladý ucha na co těšit. No, já bych právě chtěla, aby si to udělala ty, víš. Tak přece jenom máš zkušenost, jsi zručná. Libuško, prosím, ať to odsejpá, ty lidi zbytečně netrpí. No, díky. To snad není možný. Ty lidi si musí myslet, jaký tady máme binec. Kde je teda Libuška? No, on se pan doktor Bojan taky dost divil, že tady jsme my a ne ona. No, takže oni ty pacientky pak chtěli mluvit hned s váma. Libuško, pojď sem. Jak to, že na těch otravách jsou holky? No, já myslela, aby si to v reálu pořádně vyzkoušeli, že jim to pomůže. Ale já jsem přece na ty výkony poslala tebe a řekla jsem konkrétně proč, že jo? No, asi jo. Ne, asi. Řekla jsem to naprosto jasně. Ale tak já jsem myslela, že když je to pro mě rutina, tak je příležitost, aby si to holky... No právě proto, že to je pro tebe rutina, tak jsem tam poslala tebe. No tak já to udělám. Buď tak hodná. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.